Kulturní dům v Hlučíně posloužil k veřejné besedě k top příležitostem města. Toto zářijové setkání navázalo na jarní akci, kde již byly určité problémy trápící občany definovány. Jedna z těch top příležitostí je vyplynula z jarního setkání s občany, že bychom se měli zabývat řešením zeleně, kácením nebo nekácením stromů a obnovou zeleně v městě komplexněji. Cílem této události bylo poodkrýt plány a kroky města v těchto tématech, ale vše mohlo být ještě doplněno návrhy přítomných občanů. Takže dneska rádi bychom s občany prodiskutovali tuhletu otázku, řekli jim, jaká koncepce vlastně ve městě dlouhodobě nastavená je, co je záměrem města do budoucna a popřípadě zakomponovali jejich názory nebo jejich dotazy, připomínky do toho generelu zeleně, který se v současné době ve městě zpracovává příslušným odborníkem. Všichni, kdo v tento den přišli, dokázali, že jim dění ve městě není lhostejné a chtějí se na něm podílet. Zastupitelé města si cení každého, kdo v tento den přišel sdělit svůj názor. Určitě můžou občané podávat návrhy, jak by se o zeleň mělo lépe nebo více nebo jinak pečovat než doposud a věříme, že některé z těchto návrhů budou relevantní a zapracují se do toho generelu zeleně. Z Hlučína Markéta Plačková.